Dobrý den, vážení diváci. I když je jaro v plném proudu, žádné velké tramvajové výluky nepřibývají. Přesto se ale hovoří o budoucnosti dopravy a dopravních staveb v Praze a okolí. A právě to bude tématem dnešního Expressu. Vítejte při jeho sledování. Začneme změnami v pravidelné dopravě. Na začátku dubna začala jezdit nová minibusová linka 216 z Bořislavky na sídliště Baba. Ta je zatím jen ve zkušebním provozu, po kterém bude vyhodnoceno, zda zůstane jezdit trvale. Dále byla zřízena nová zastávka pro linku 220 v logistické zóně v Horních Počernicích a v Tuchoměřicích brzy vznikne také nová zastávka u outletu pro 312 a 322. Linku 155 v Malešicích, která byla nedávno předána Stenbusu, přebírá opět společnost Arriva City. Hodně aktuální téma v současné době je Libeňský most. Jistě si všichni pamatujeme, jak musel být na začátku tohoto roku uzavřen pro svůj havarijní stav. Když byl následně podepřen a tramvaje se na něj vrátily, začalo se řešit, jestli ho zbourat a postavit nový, nebo rekonstruovat ten stávající. Náměstek primátorky Petr Dolínek nejdříve navrhl jeho zbourání, především kvůli tomu, že v případě rekonstrukce by bylo nutné soutěžit projektanta a tato záležitost by zdržela stavbu o hodně let. Našlo se ale i mnoho takových, kteří byli proti zbourání, například starosta Prahy 7. A jak to dopadlo? Zastupitelé Prahy se nedohodli a budoucnost mostu tak nebyla definitivně rozhodnuta. Nemůžeme tedy očekávat, že se s ním začne v nejbližší době něco dít a můžeme jen doufat, že nespadne. Praha opět vzkřísila plány na nové tramvajové tratě v centru Prahy. Tam je totiž tratí příliš málo a funkčnost povrchové dopravy je závislá na některých přetížených tratích, jako například ve Spálené nebo Vodičkově ulici. Uvažuje se tedy o tom, že by se tramvaje mohly vrátit na horní polovinu Václavského náměstí do Opletalovy ulice nebo by mohly jezdit skrz Vrchlického sady. Zatím jde ale jen o návrhy, takže není jasné, který bude zvolen, zda a kdy se začne stavět. Staré elektrické jednotky řady 451, takzvané žabotlamy, dosluhují. V současné době už je provozu schopná jen jedna jediná jednotka. Ropit navíc chce městskou linku S41 z Roztok do Libně od příštího roku prodloužit až do Hostivaře i v pracovních dnech. České dráhy nemají vhodná vozidla, která by mohla stávající žabotlamy nahradit. Dostala se tak do hry varianta příchodu soukromého dopravce. Aktuálně se uvažuje například o tom, že by se jim mohla stát společnost Leo Express, který by na ně nasadil vozidlo s připojením k Wi-Fi a také s nabídkou novin či kávy. Jaký dopravce bude nakonec vybrán, by mohlo být známo nejdříve v červnu. Nedostatek řidičů je známý problém v celé republice. Ale který dopravce je na tom nejhůře? Pravděpodobně společnost About Me, která má za poslední dobu nejvíce neodjetých spojů v pražské integrované dopravě, a to i přesto, že jí byla odebrána linka 155. Doufejme tedy, že se situace v dopravě co nejdříve uklidní a doprava v Praze opět bude spolehlivá. Tímto je dnešní Express u konce. Já vám děkuji za jeho sledování a nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, odebírat a lajkovat náš kanál. A u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!